když říkají, jo, no, to je 54. Ale ty se ty teda nemáš jako pořád ty věci splněný, jakože Alfons, ale jako oni si řekli, jo, jsi dobrý. Mám to dostaneš navždy. Jo? No, tak by jsem tam nebyl. To bylo, ty jsi 1500 a kolik zvedl? To bylo hodně tam zvedl 1500. Tak to video. Já jsem neprorazil geparda. Díky moc, boys, nechcete na mě reknout ještě víc? Russian tam je před tebou tank, je tam beagle. Beagle, střílej. Šikulo. Jo, ale ty vole, tak běžte dopředu vy. Nice. No to, no to, že se... Puste Alfonze, ty vole, ať jde. Ty jsi takový retard, že to používat tady. Hrada, řík. Onyx, pojď rychlo za mnou, já tě potřebujem. Ty máš depresiu. Ale on je rychlý, aspoň. Vysoký. Jo, střecká palma. A to je leopard A1. Pozera se sem. Bacha, nechoď hore. Jo. Mono, je dopředu. Armageddon. A teď je beagle, potřeboval bych ho odtáhnout. Normální hráč, počká až postupně se projedou všichni. Postupně projedou všichni. Mono, rem ty vole. Danke. Steffi a mě Artina. Je taky, já nemám pás. Ještě třeba čikolka ještě. A no, to už asi, hlavně tam jsou dvaja beaglovia, hoši. Dvaja jsou tam. Díky, opravuj. Opravuj jednoho a potom toho druhého mi neopravuj. Prvého to dal uniká. Jedného o chvíli sejmem. Ale já za to nemůžu. A to byl bližek tebe. Díky, opravuj. To opravuj než já. Ještě jeden. To ta A1. Ta A1 jsem, tu jsem vypol. A já mám ostatka, že mám dva. Jo, tady Beagle přímo za Artina. Artina mě trefila. Ej. Aspoň si tě opravím. Dostal krytičák, řidič převodovka. Hory. Nemám závěr. Dobrý, dostal jsem tu opravu. Co to je? Beagle. Pojďme se vyměnit, boys. Tu je nějaká strecha. Dobrý den, počkej, já si... Jdeme jak na klidáčku. Fucking... Era... Neprorazil jsem. Samir, you are damaging the tank. Samir. A ti můžu opravit? Díky můžu opravit? Už jsem dal já, sorry. Já to zruš, ne? Ne. Ale já zachopu. Oh, tam je další beagle! Hey, that's pretty good. Some stuff coming. Co se to stalo? Dávali těch beaglů zadarmo? Proč mají rádi tolik beaglů? Teď je Stützfugen kempuje. Rem! Ale že tam je strecha. To je ten sír. Proč je to praničí páci? Je to desítkovej centiák. Leže? Já ho nevidím. Díky. Mě asi moc nepomůže. Tu byl. Nemám pás. Ano, tam je. Podkazu? Ano. Ale, co tady moc nechce být, boys? Nechce být do základu, nechce být kamaráda. A cože to je jeden z těch, tíbrů? Hruši, prosím, můžu jít domů. Ne, to je pojďme domů. Pojďme domů, chlapci. Dobré, já bych povedal, že asi by kepovat bod mal iba jeden, protože G10 jedničky. Ty vole, těch Artim, těch... Za kouku tomu dolů rakety. Ještě dvě tomu zbývá. Ještě dvě rakety. Nope. Další pík. Dobré, další. Slyším GWS jedničku. Byl jsem to já. Kdo bude další? Už zbývá jenom další, jo. Už jenom jedna raketa mu zbývá. Raketa pro Alfonze největší hrozbu. Smoky, já se schovám do smoku. Kdo bude ten šťastný boys? Kdo si vezme poslední raketu? Dámy a pánové, rozdáváme jednu. To bylo to TP-4, ne? Počkej, dobrý, někdo zabírá Cčko, tak jde ve stranička už je volka. Je tu gepard. Další, gepard. Tak, otáčíš se na dál. Motor! Ne, tak ne, letím dál. A tam je další gepard. Jedu. Já nemám pán. Nevidím. No, a tam je další... Ne, to není gepard. Vidím tu leoparda. Nič mi zabilo vodiča. Proč já se neopravujem? To je tamko. Hoši,
máme Lord and Savior, MiG 15 bis. Ne, ne. Ale ti jsem dáš Tiger 10, nebo co to je? Ne, to je vrtulák asi. Ne, to je cího, má, ne? Má IKV 91 stabilizátor? Ne. Máš letí sem A21. A další letadlo. Jdem do A. Což zase, sučko, nic neuděláš. No to je. Hej Joši, tam je to tanko, tam je tanko. Či, ještě už si těho zabili. Kde je tam? Tam je tam? Ano. No. Kde tank, je tam? Argentino, Mediano. Na mě stříl, na mě letadlo. Ne, neboj se o té vengance. Ukaž tam, kde je tam? Tak ona bude hlouba. Armageddon. Ale to je ten, co jsem zabil předtím a já už nemám tank žádnej. Kaz a Rocket Thunder. My máme prostě gázu. Alfons, sleduj tě. Od každý? Taky se vám někdy stane, že projíždíte kolem tanku. Alfons, máš Minecraft. Máš Minecraft osádku. Nice. Hej, já jsem z mojho pohledu mám v pohodě. On ti to pošlu. On byl na C-čku, Onyx? Jo. Já jsem zrovna kolem mě projížděl, říkal jsem si, počkej, to je mrtvý, ne? A pak, no, nebylo. Nemám depresu. To je tak blbý. To je tak blbý. To má takovou blbou kadenci. To je, co to je? To je rojkat. Ach, cípnul. So nice and slippery. Ačko má Minecraft osádku. Crusader má taky Minecraft osádku. O nie, niečo je za mnou. Oh no. Zisko 12, to je v pohode. Typhoon v pohode, MiG 15 v pohode. T-34 Minecraft, IT-1 Minecraft. Ty už tam máš bodíky? Mám 3 heaviny v line-upu, opravdu nemám. Daj si to, Luka. Ja by som si mohol doplniť Ivana. S tou svou 75. Ja vím. Crusader zase. O, hit na gun, hit gun. SK 60. On netuší, he doesn't know, on no. Netuší, jo. A ne, mě teďka přijde ta otázka, když ho flankneš, co uděláš? Má vysoký ping? Budeš mu ničit stále kanon, asi tak to vidím. Prosím zrovna teďka vysoký ping. Počkej. Dobrá práce. Vozo za ně zatrápit. Ty dva kanony úplně nejde. Goodbye. Víš, že máš 50 smouků? Nemám, já to nemám ve fullu vůbec. To je materiál. Ježiš, pane bužu, to je materiál. Kýbel blitz. On nemá hlaveň. Jak jsi přežil to vůbecnice? Nevím. My to vyhráme. Umřel mi dva nejžilové, sorry, dva, Dimitri. My vyhráme proti Němcům na 8-7, pre níž je downtier. Dva Žán. Ano, Žán. Máme Crusader. Náš tým, Crusader, T-34. Zíš dva gazíči, blízko. Tomu hovorím bitva. 8 kilo. On má kanon, ten mnou už, ne? Zbývá malo hubu. Buď prostě zavřeš během 5 sekund, nebo to přežiješ. A jeď. Proč to? Running in the 40s, it's a blitzkrieg, I want to be. A E6, T10, T32, Somua. Aj Berko, doma. A IS-3 ještě k tomu. Stalin by z nás mal radosť. No, ze mě ne. Tolik železa. Tolik železa. Ale víš, že nějaký to AMAX má doslova jako na z těch motorů, jak to má těch hladíšek, jak je to doslova Benis. Epic. Já mám štábilizátor. Jo, to jsem viděl. Myslím, že 40, loň. Jinak ti Francouzi mají nějaký takový zajímavý stabilizátor, že? Nemají. Já ano.
Ja, da, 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 50 cal, 50 cal. Dobrý. Dobrý, počkej, no. Namona. Dobrý, dobrý, dobrý. Počkáme na Jikyho, kým to tam... Co to těm premrknout? Ty vole, lampa, nevidím. Hmm. Čisto. Čisto, mezi tím už jsme tam přes tu uličku dávno podojeli. Právě proto jsem říkal, že to je čisto. Teď něco slyším, to rašnu. Nobody expects panic inquisition. Také tři ťažké tanky. Čeky, jak tady prý. A já myslím, že tě to posuně. Já to vyhraju. Ne, dobrý, díky, to vyhraje. To já. No, že to vyhraje. Díky, ty by si se mohl zakempit. Trošku věc je dopredu tam jak si a kempit spawn. Kudy jedeme, boj? A my bychom mohli kepnout C-čko konečně. No, takže jdeme teďka doprava, ne? Ano. Já nevím, tu čo je tu ta... Zabili nám je šestku celik, takže... Ale já to pán... Já nám jela. Takže bych trochu vzal doleva spíš. Já bych jel doleva teď. Já vidím jak pán tra... Ono! Já nevím, jsi půjotet. Budem tak. Oh a jak no! Pan... A jak Vantor může kdykoliv vyjet odsud, jo? No, teda jsem ho zabil. Aha, no dobrý to. Problém si vyřeš, jo. Čo, Nick, jak funguje? Jde vám tam další. Mono, dozadu, za... No dobré, přesně. Já jsem byl otočený bokem, to je ta věc. No, to je zase problém u mě. Já budu, už jsme na cestě. Zvaný těž jako Petr. Ten Onyx, co tvůj těžký tank, jak fungoval? Ale jo, dobrý. Crusader. Aspoň něco si aktivovat zálohy. Já mám asi 18 zálohy. Ale stíháme bomba, díky mu. To je M48. Mhm. To nás... No. Co je zálohy? Neproražení. OK. Jo! Jsi no, jsem, já, mě to poškodilo pás, takže jsem, já jsem totiž zpomalil tu střelu, co letěla na tebe. Víš co? No, tak já většinou... Dobre, pojďme ceď, alebo oni... Ještě, já bych příště na do mě jsem nechodil s Heavinama. Pojď, necháme to takový... Já točím video Onyx. Cože? Já točím video Onyx, proto jsem zobral té desiatku. Ale, že nepůjdeme do města příště, protože... Já nevím, s Heavinama, který ale mají... Ale to je dobré právě, že? Dobrý. Jak by si tady tě, kdyby zjel na Bčku, tam ti něco z pětikáku odstřelí. Hítem. Ve městě no, to je dobrý. No, a? Já taky můžu snipit. My je můžeme snipit. S našimi kanonama, s našimi obrovskými realem, s naším nonst... Tak sorry, já jsem sobou a já to zvládnu. Jo, vlastně ty jsi ten, co nemá pancíř. Já jsem právě ten, který má, ale ne na boku. A co víš? Tam je taky dobře pancerovaný. Na trojku, no. No, na 75. Shermana ano, ale... na takovýho Tigra už asi ne. My to testovali. Crusader. Počkej, oni mají Crusadera, ty Francouzi? Ano, ano. To jsem nevěděl. Protože aj mají prostě aj ostatní prostě amíky a prostě když hraješ to na 2-3 nebo prostě low tier, tak můžeš hrát z to se spojencem proti spojencům. Takže s Crusaderem proti Crusaderu. No ne, na low tierch to hází Francouzek amíku, na low tierch to hází. Bože low tier. Ne, ne, aj hází aj to, aj proti ním. Co to je, to je on to prežil. Pořád to do horné části ho mu vystřel. Where is the action, boys? Action X? Ten tu není. Action is coming. Tam ještě něco jede. Další jedu kůl. Nabijte. Nabijej, fajá. Oh shit, horší enemy. Přímo vedle mě. Mono, přímo to, doleva, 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 toč. Vidím, vidím. Horší přímo přede mnou. Já ho vypněm, počkaj. Mě prarazil má.
No mě, to je jak panter. Ani já jeho, dobré. A nějaký Ačko, a nemám kanon. Ne, něco mě dvakrát strfilo. Třeba bych opravil kanon. Počkej. Pojď, opravím tě. Nice! Já jsem zničil kanon. Dobrý. Nevím odkud. Ale byly to dvě střely. Takže kde jsou? Puste mě na ně. Je. Yeah. Tak ne. No on je tam, akoby je ta japonská, nevím co. Tam je Tiger 2 háčka. Už si taky jdeme, ne? No, tu máte Tiger 2. Já jdu pro něj. No, podvěží ze zadu do kolečka. Můžeš. Já vím. Já už jsem připravený. Crusader. Škoda, že tady umřel ten jak panter, teďka je to mnohem těžší projíždět tady. Chuj. Onyx, ty hovoríš z mobil? Ne. Ne. No, takže máš jiný hlas. Oh shit. Kde? Ne, nic jsem mu neurobil. Kámo, já neprázím Tiger 2. A kam mám jít za ním? dostal jsem to zprava. Je tam, jak Eručko? Oši? Tam ten panzer a Tiger 2P. Nebo Tiger 2P. Já tě odtiahnem, jak nemůžeš jít. Dobrý je po něm. Dobré, pohoda. Chceš něco opravit? Co zadu? Co, na cojíčku? On jich zefunguješ. Leopard! Já vám tam ještě řeknu. Hej, pozor. Je tam enemy. Jedou tam dva enemy. Vy.